Molière, Lakomec, přeložil E.A. Saudek. Osoby a obsazení: Harpagon, národní umělec Stanislav Neumann, Kleán, jeho syn Vladimír Brabec, Eliška, jeho dcera Jana Drbohlavová, Valér, Josef Zíma, Mariana, jeho sestra Eva Klepáčová, Anselm, jejich otec, zasloužilý umělec Felix Lebré, Frozina, dohazovačka Stella Zázvorková, kmotr Jakub, zasloužilý umělec Josef Bejvl, kmotr Šimon, Miloš Zavřel, Čipera, Kleánův sluha Jaroslav Kepka, Propilvoves a Treska, Harpagonovi lokajové Oldřich Dědek a Jiří Koutný, policejní komisař Eduard Dubský. Technická spolupráce Libuše Strnadová a Pavla Vodrášková. Asistent režie Petr Mesány. Improvizace na čembalo doktor Vladimír Truc. Režie Jiří Roll. Valére. Co je vám, Eliško? Řekla jste mi, že mě máte ráda a teď věšíte hlavinku. Já jsem šťasten a vy vzdycháte. Bojím se, jak se to všechno skončí. Bojím se, že vás mám příliš ráda. Když mě máte ráda, tak čeho se bojíte? Bojím se, tatínka. Bojím se, co tomu řekne rodina. A nejvíc ze všeho se bojím vaší nestálosti. Myslete si o mě, co chcete. Jenom to ne, že bych se vám mohl zpronevěřit. Já věřím, že byste mě nemohl oklamat. Jen z lidských řečí mám strach. Proč pak? Kdyby vás každý viděl mýma očima. Dobře si pamatuji, s jakým sebezapřením jste se vrhl do vln a nasadil život, abyste zachránil můj. A teď? Z lásky ke mně tu žijete mezi cizími, bez rodiny, bez domova. Z lásky ke mně jste přijal u tatínka místo sluhy, jen abyste mi byl na blízku. Věru, že jsem měla proč se vám zaslíbit. Ale omluví mě to taky v očích jiných. Z toho ze všeho stojí za řeč leda to, že vás mám rád. A co se vašich obav týče, chování vašeho pana otce ospravedlní, jak jste si vedla vy. Ta jeho neslýchaná lakota a toho, jak svým vlastním dětem utrhuje, omluvilo by horší věci. Odpuste, Eliško, ale sama víte, že je to tak. Jen co najdu své rodiče, a já je najdu, však nám nebude za těžko dostat jejich požehnání. S netrpělivostí čekám od nich zprávu a když nepřijde brzy, půjdu je hledat sám. Valére, nechoďte pryč. A jen se hleďte hodně tatínkovi zavděčit. Málo se ponižuju od rána do noci. Málo mu podlízám, abych si získal jeho srdce. Až se tomu sám divím, jak se mi to daří. Ničím si člověka tak nekoupíte, jako když se před ním děláte, že máte na vlast takové sklony jako on. Jako když si s ním notujete, podkuřujete jeho nejhorším stránkám a můžete se utleskat, ať dělá, co dělá. A žádný strach, že přestřelíte. Není tak drzé nejapnosti, aby je nespolkli jako malinu, když jim ji pocukrujete chvalořečmi. Pravda. Trochu při tomhle řemesle trpí poctivost, ale když na ně nic jiného neplatí, není to naše vina, že jim podlízáme, ale jejich, že si toho žádají. Ale proč se nepokusíte získat taky bratra? To nejde. Buď se zachovám jednomu nebo druhému. Otec a syn jsou takové protiklady, že je těžko mít důvěru obou. Ale vy si s ním promluvte jako sestra s bratrem, aby byl při nás. Tady ho zrovna máte. Ale neříkejte mu o našich těžkostech nic, než co uznáte za vhodné. Nevím, jestli to dokážu svěřit se mu. Sbohem, Valére. To jsem rád, že tě vidím samotnou. Musím ti něco svěřit. Poslouchám. Co máš na srdci? Strašně moc. A všechno v jediném slůvku. Miluji. Miluješ? Miluji. Ale než ti povím blížší. Dobře vím, že mám otce. A že jako syn jsem podroben jeho vůli. Že nám není dovoleno zadat své slovo bez svolení těch, jejichž zásluhou jsme spatřili světlo světa. Že nezaujati ni žádnou bláhovou vášní vidí mnohem lépe než my, co je pro nás dobré. Říkám ti to, sestro, všechno sám. Aby ses neobtěžovala ty mi to říkat. A už jsi zasnoubil s tou, kterou miluješ? Ještě ne, ale jsem pevně rozhodnut. A zapřísahám tě ještě jednou, aby ses nepokoušela mi to rozmluvit. Co pak jsem cizí? Nejsi, sestřičko, ale nemiluješ, jsi tak strašně moudrá. Pěkně moudrá. Kéž by nebesa tomu chtěla, aby taky tvoje srdce... Nejdřív se vyspovídej ty. Kdo je ta, kterou miluješ? Dívenka, která se teprve nedávno přistěhovala do naší čtvrti. Byl jsem ztracen, sota se mi spatřil. Jmenuje se Mariana a bydlí u své maminky, která skoro ustavičně churaví a ke které Mariana chová takovou lásku.
Že si to nedovedeš představit. Obsluhuje ji, lituje, utěšuje a to s takovou něhou, že by ti to srdce utrhlo. Ať dělá, co dělá, všechno jí sluší a na tisíc půvabů z ní přitom vyzařuje taková strhující jemnost, taková neodolatelná dobrota, taková okouzlující počestnost, taková... Dal bych za to nevím co, kdyby si tak mohla vidět. Když mi ji tak líčíš, jako bych ji viděla, bratře. A abych pochopila, jaká je, stačí, že ty ji miluješ. Zjistil jsem si, že na tom nejsou zrovna dobře. A že se při veškeré skromnosti mají co ohánět, aby vystačili s tím málem, co mají. Představ si, sestro, jaká by to byla rozkoš pomoci milované bytosti ze stísněných poměrů, zajistit počestné rodině aspoň to nejnutnější. A pochopíš, jak mě to trápí, že pro otcovu lakotu je mi ta rozkoš odepřena? Až příliš dobře chápu, jaké to pro tebe musí být trápení. Vídal to kdy svět, aby někdo takhle nelítostně škudlil na vlastních dětech? K čemu jsou nám naše peníze, když se k ním dostaneme teprv, až jich nebudeme moci užít? Když teď už musím dělat dluhy a doprošovat se obchodníků, jestliže chceme chodit ustrojeni jako lidé. Chtěl jsem tě poprosit, abys mi pomohla vyzvědět na otci, jak by se díval na mé city. A jestliže bude proti ním, jsem pevně rozhodnut, že s Marianou uteču do světa zkusit štěstí. Proto už teď scháním půjčky, kde se dá. A jestliže ty jsi na tom také tak a otec bude bránit našim tužbám, necháme ho tu oba dva a střízně jeho nesnesitelné lakoty utečeme. Svatá pravda. Škoda, že nám tak brzy umřela maminka a že... Vezme ho domů. Ven. Slyším jeho hlas. Pojď pryč, ať si to dopovíme. A pak společně poženeme útokem na jeho bezcitné srdce. Ven, povídám, ven. Ale vždyť vám povídám... Už ani muk. Už ať tě tu nevidím. Ty hmatáku vyskákaný, ty šibeničníku šibeničovatá. Ale proč mě vyháníte? To víš, ty taškáři. Tobě se budu zpovídat, proč. Koukej mazat. Mladý pan Kleant mi poručil, abych na něho počkal. Tak si jdi na něho počkat na ulici. Do mě nebudeš trčet jako píka v hnoji a číhat, kde se co šustne. Nechci mít kolem sebe pořád špicla, co mi do všeho strká nos. Sleduje každý můj krok a hltá můj majetek a všude jen z lidí, kde by co ukrad. A jak morce z hadry chcete, aby vás někdo okradl? Když přece kde co zamykáte na tři západy a ve dne v noci u toho stojíte vartu. Budu zamykat, co zamykat, uznám za dobré a stát na stráži, kde budu chtít. Že bys byl z toho rozhlašovat, že mám v domě schované peníze, co? Vy máte schované peníze? A to jsem neřekl, ty lotře. Právě, že nemám. Já se vzteknu. Ptám se tě, jestli bys nebyl z toho, abys to ze samé špatnosti rozhlašoval. Ale co je nám potom, jestli je máte nebo nemáte? Pro nás je to pořád pět. Zmiz! Tak já teda zmizím. Počkej, nic mi neodnášíš. Co bych vám odnášel? Sem pojď, ať se podívám. Nestrčil jsi něco tuhle do kalhot? Podívejte se mi do nich. No taky udělám, ukaž kapsy. Roma by do krkounů ukrkaných. Cože? Co si to povídáš? Snad byste mi nechtěl zbraňovat, abych huboval na krkouny. Ještě slovo a spráskám tě jako psa. Ať se škrábe, koho svrbí. Tak onem, vrať mi to bez šacování. Co? No to, co jsi mi vzal. Kde to mám vzít, vždyť jsem vám nic nevzal. Jistě ne. Na mou duši. Tak s pánem Bohem táhni ke všem čertu. Tomu říkám křesťanské pozdravení. Už jsi pryč. Pořád se mi tu plete tenhle čipera, sluha mého syna. Nic se mi to nelíbí, že mi tu straší. To není maličkost mít v domě takové peníze. Není nad to, když má člověk svoje uloženo bezpečně a na slušný úrok a nenechá si než na to nejnutnější. Člověk má celý dům. A co se nastará, když tím najde skrejš, aby byla aspoň trochu spolehlivá. Těmhle kovaným truhlám totiž zásadně nevěřím. Nikdy věřit nebudu. Podle mého je to zrovna špek na zloděje. A to první, po čem jdou. Ale stejně nevím, jestli jsem udělal dobře, že jsem těch 30 000, co mi včera vrátil jeden dlužník, zakopal na zahradě. 30 000 v domě a ve zlatě k tomu, to už je sumička, která stojí v zářích. Tatínku,
Pro boha živého. Snad jsem to nevyzvonil sám. Tak se mi zdá, že jsem v rozčilení myslel trochu nahlas. Co je? Nic, tatínku, nic. Už jste tu dlouho? Zrovna jsme přišli. A slyšeli jste, co jsem si povídal? Ne, neslyšeli. Na nose vám to vidím. Nějaké to slůvko jste pochytili. Říkal jsem si zrovna, že se dnes člověk má co ohánět, aby sehnal nějaký ten grejcar. A jaká by to byla trefa, takhle mít v domě třeba 30 000. Nechtěli jsme vás vyrušovat. No, jsem rád, že mám příležitost, abych vám to vysvětlil. Ještě byste si myslel, Bůh ví co, že snad já mám těch 30 000. Nepleteme se do vašich věcí. Kdyby tak pán Bíček nebeský dal a já je měl těch 30 000. Neřekl bych, že... To bych si bejskal. To bych si nemusel naříkat na špatné časy, jak jste to zrovna slyšel. No, vy si, tatínku, věru nemůžete naříkat. To je přece známá věc, že nejste zrovna chudák. Cože? Já, že nejsem chudák? To je lež a pustý výmysl navrch. A každý, kdo mě rozrušuje takové řeči, je podle salům. Nerozčilujte se. A co pak jsem váš nepřítel, když říkám, že nejste zrovna chudá? Ano, si. Takové řeči. A tu rozmařilý život ještě způsobí, že mě jednoho krásného dne někdo podveže v mém vlastním domě, protože si bude myslet, že jsem celý ze zlata. Jak já vedu rozmařilý život? Ještě se ptej. Už tohle ta tvá paráda, co se v ní ukazuješ po městě, že je to učiněné veřejné pohoršení. Abys mohl chodit takhle ustrojený, musíš mě prostě svlékat z posledního. No já, že vás svlékám z posledního, já. Kde bys jinak bral na tohle? No kde na to beru jinou hraju, tatínku, ano, hraju. Mám náramné štěstí ve hře a tak věnuju všechno, co vyhraju na svůj zevnějšek. Když máš štěstí ve hře, měl bys si z toho vážit a ukládat na slušný úrok, co vyhraješ, aby ti to jednou přišlo, jako když to najdeš. Ale... Nechme toho. Co se tam pošťuchujete? Co se na mě domlouváte? Nevíme, kdo z nás by měl promluvit první. Bratr nebo já. Oba vám totiž musíme něco říci. A já zas musím něco říci vám oběma. Co vám chceme říci, se týká manželství. No, a co já vám chci říct, se taky týká manželství. Tatínku. Manželství, jak vy byste mu mohl rozumět, nám oběma nahání strach. Bojíme se, že vaše volba bude v rozporu s našimi city. Jen klid. Neraďte se znepokojovat. Však já dobře vím, čeho je vám třeba. Zkrátka a dobře. Znáš, Kleante, mladou dívku jménem Mariana, která bydlí hned vedle nás? Znám, tatínku. A ty, Eliško? Slyšela jsem o ní vypravovat. Tak povídej, synu, jaká se ti zdá? Je to rozkošná dívka. A co je její způsob a vystupování? No prostě okouzlující. Nezdá se ti, že taková dívka by stála za to, aby člověk o ní uvažoval? To rozhodně, tatínku. Že by to byla slušná partie? Nesmírně slušná. A že docela vypadá na to, že z ní bude dobrá manželka? To určitě, určitě. No, je v tom ovšem malý háček. Jaký? Bojím se, že nemá... Kolik věna, nakolik by si člověk mohl činit nárok. A tatínku, kdo pak by myslel na věno, když si bere takovou skvělou dívku? No promiň, promiň, to zas ne. Člověk si ledá může říct, že si to s pomocí boží snad vynahradí na něčem jiném, když je to s věnem trochu poslabší. No, samo sebou. No, jsem rád, že se na to díváš tak jako já. Ano. Svou řádností a svou... Rostomilostí si mě totiž získala tou měrou, ano? Že jsem pevně rozhodnut, ano? Dostane-li jen poněkud slušné věno, ano? Vzít si ji za ženu. Cože? Vy jste rozhodnut říkat? Vzít si Marianu. Kdo vy... No ano, já, co je ti? Já nevím, já... Dělá se mi černo před očima. A to nic není. Běž onem do kuchyně, ať ti tam Jakub naléje pořádnou sklenici čisté vody. Musím ven. Vydaje panáčky umrněné. Kouska síly v nich není. A
Tak tohle, dcero, je mé rozhodnutí, pokud jde o mne. Co se tvého brata týče, určil jsem mu jednu vdovu, na kterou mě upozornili dnes ráno. A tebe provdám za pana Anselma. Za pana Anselma? Za pana Anselma je to usedlý, moudrý pán v nejlepších letech. Víc mu není než nějakých 50 a peněz prýmá jako želez. S dovolením, tatínku, já se nechci vdávat. S dovolením, dcerunko, já chci, aby se vdala. Velmi si vážím pana Anselma, tatínku, ale s dovolením nevezmu si ho. Velmi si tě vážím, dcerunko, ale s dovolením vezmeš si ho. Dnes večer. Dnes večer? Dnes večer. Tatínku, to neudělám. Dcerunko, to udělám. A já vám povídám, že ne. Já ti povídám, že jo. To se raději zabiju, než bych si vzala takového muže. Slyšel to, když svět, aby dcera takhle mluvila s otcem? A viděl to, když svět, aby otec takhle vdával dceru? Je to bezvadná partie. A sázím se, že kdykdo mi ji schválí. A já se sázím, že nikdo, kdo má všech pět pohromadě. Tady jde Valér. Chceš? Necháme to na něm, ať nás rozsoudí. Udělám, co řekne. Platí. Pojď sem, Valére. Chcem, abys nám řekl, kdo z nás dvou má pravdu, dcera nebo já. Bez debaty, vy. Počkej, víš ty vůbec, o čem je řeč? To nevím. Ale vy nikdy nemůžete nemít pravdu, protože jste pravda sama. Já hodlám jí dnes večer provdat za muže, který je stejně zámožný jako moudrý. A ta opice se mi už klíbá do očí, že prý ne, že si ho nevezme. Co ty na to? Co já na to? Ano, ty. Totiž, abych tak řekl... To. V podstatě jsem s vámi naprosto zajedno. A jak jsem už řekl, není možná, abyste vy neměl pravdu. Ale z druhé strany nemá docela nepravdu ani ona. Jak to? Pan Anselm je partie k pohledání. Je to doopravdický šlechtic. Jemný, usedlý, solidních názorů a náramně mohovitý. A děti z prvního manželství nemá žádné, není to trefa? No, samozřejmě, a... samozřejmě. Ale mohla by vám namítnout, že na ní moc spěcháte. A že byste jí mohl dopřát aspoň trochu času, aby se přesvědčila, zda je schopna svou náklonost uvést do souladu. A taková jak si... příležitost se musí popadnout za pačesi. Je ochoten... Vzít si bez věna. Bez věna? Bez věna. To je hrůza peněz, co na tom ušetřím. Samo sebou. Tady je každá námitka lichá. Slečna dcera by vám ovšem mohla připomenout, že manželství není žádná maličkost, že to znamená buď být šťasten nebo nešťasten po celý život. Bez věna. Svatá pravda. Tím je to vyřízeno a konec řečí. Jsou ovšem lidé, kteří vám budou tvrdit, že by se v takových případech mělo brát v potaz i mínění dceřino. A že taková veliká nesrovnalost věku, letory a smýšlení v manželství často vede k nemíným zápletkám. Bez věna. Pravda, pravdoucí. To každému musí zacpat ústa. Bez věna. Tomuhle důvodu prostě není čím odolat. Pro pana krále, slyšeli jste, že tam štěká pes? Snad se někdo nedobývá. Na mé peníze. Valére, zůstaň tady. Vrátím se hned. Valére. Dělám to jen proto, aby ho nedráždil. Kdybych na něho šel hurtem, jen bych všecko pokazil. Jsou povahy, na které neplatí než faleš. Letory, které nesnášejí odporu. Ježaté dušičky, které začnou střečkovat, když jim někdo řekne pravdu. A které člověk dostane kam chce leda oklikami. Tvařte se, že s ním souhlasíte a dokážete víc, než kdybyste... A co ten sňatek, Valére? Však si něco vymyslíme, aby k němu nedošlo. Už dnes večer. Předstírejte, že jste nemocná, abyste získala odklad. A tatínek zavolá doktory a ti poznají, že mi nic není. Nic to nebylo. Kdyby bylo nejhůř, utečeme. A jestliže vaše láska, krásná Eliško, je dost vytrvalá. Eliško. Ano, slečno, dcera je otci zavázána bezpodmínečnou poslušností. Ať je ženich takový nebo makový, na to se nemá co ohlížet. A když k tomu ještě přibude takový důvod jako bezvěna, musí být svolná vzít si kohokoliv, koho jí otec dává. Zlatá slova. Skvěle jí to říkáš. Odpusťte, pane, že jsem se dal trochu unést a že si troufám slečně takhle domlouvat. Naopak, jsem nadšen a dávám ti nad ní neomezenou moc. A teď to zkuste, slečno Eliško, protivit se mi. Tak. Půjdu za ní, pane, abych pokračoval v lekci. Buď tak hodný, prokážeš mi velikou laskavost. Když se najde člověk, který si vás chce vzít bez věna, nemáte se už nač ohlížet. V tom je všechno bez věna. To nahrazuje krásu, mládí, rozum, čest i poctivost. Ja, tak, tak, tak. Ale že to ten chlapec umí jako kniha, to je opravdu trefa mít takového človíčka v domě. Čipe,
kde ses už zase pokloukal. Tak co, pořídil jsi? No tak... Co jsem tě neviděl? Přišel jsem na to, že tatínek je můj soupeř. Dejte pokoj. A? Starý pán se nám zamiloval. A? Do Mariany? Tak, zamiloval. Tak on chce ještě dělat amanta, co mu to prosím vás vlezlo na mozek? Proč mu neřeknete rovnou, že vy máte rád? No, abych ho zbytečně nepodráždil a mohl mu překazit tenhle sňatek, kdyby bylo nejhůř. Tak co ti řekli? Tedy na mou duši, pane, kdo si musí vypučovat, aby se šel rovnou utopit? To svět neviděl, co si člověk musí nechat líbit, když jako vypadne do rukou u těchto vidřiduchů. Tak z toho nebude nic. Počkejte, no? Ten dohazovač, co nám ho doporučili, človíček čiperný a oučinlivý k pohledání, tedy drahoušek Kmotršim, on mi řekl, že si kvůli vám mohl nohy ubíhat samo sebou jen proto, že jste mu tak strašně sympatický. Tak sežene mi těch 15 000. Sežene. Ale klade si pár podmíneček. Svedl tě s tím člověkem, co nám ty peníze půjčí? Ale co vás nemá, to nejde jen tak. Ten lichvář má ještě větší strach než vy, aby to na něho neprasklo. Ani za nic by mi Šimon neřekl jeho jméno. Ale dneska odpoledne má zprostředkovat schůzku mezi ním a vámi. A já si myslím, že nebude dělat těžkosti, až se doví, kdo je váš otec. A hlavně, že mám podíl po matce, který mi nikdo nemůže vzít. A tady máte pár odstavečků úvodem. Ty si prý máte přečíst před zahájením jednání. Přečtí mi to ty. Za předpokladu, že se půjčovateli dostane náležitých záruk a že vypůjčovatel je zletilý a z rodiny jejíž majetek je značný, solidní, dobře zajištěný, nepochybný a nijak nezatížený, sepíše se řádný pravoplatný dluhopis, a to před notářem, který budíš osobou jak jen možná seriózní. Proti tomu nelze nic namítat. Nechtě je pak zatížit své svědomí nějakým pomyšlením, hodlá půjčovatel za svou půjčku nežádat víc než pouhý jeden halíř z 18. To by bylo 5,5 zesta, podívejme se. Tomu říkám slušnost, asi opravdu nemám nač stěžovat. Svatá pravda. Ale anž to řečený půjčovatel toho času nemá v hotovosti částku, o kterou jde, a sám je nucen z pouhé ochoty k vypůjčovateli si ji vypůjčit od osoby třetí, a to při sazbě jednoho haléře z 5, je slušno, aby řečený prvovypůjčovatel hradil i tento úrok, samozřejmě bez újmy ostatních práv a nároků půjčovatelových, jelikož ten přece jen v jeho zájmu je ochoten vypůjčit si řečenou částku. K čertu, co je to za žida nebo turka, vždyť to je... No ano, to je víc než 25%. Docela má řeč, to si musíte rozmyslet. A co si prosím tě mám rozmyslit? Potřebuju peníze, tak musím na všechno kývnout. Docela má řeč, pane. Máš tam ještě něco? No, už jenom docela malinký dodateček. Z požadovaných 15 000 franků může půjčovatel vyplatit hotově toliko 12 000. Jak to? A za zbývající 3 000 přijme vypůjčovatel svršky, ozdobné předměty a cennosti. Za prvé, jedno lůžko o 4 nohách s roztomilou aplikací z Uherských krajek, k tomu 6 židlí a prošívaná přikrývka, vše zachovalé, dále jeden ručně vázaný čaloun s četnými milostnými výjevy ze života lidu venkovského. Co já si počnu? Počkejte, dále 3 hrubé muškety, celé vykládané perletí, jedna cihlová pec s 2 křivulemi a 1 recipientem, předměty to nemálo užitečnými pro milovníky ludživy. Já puknu. Počkejte dále. 1 boloňská loutna se všemi strunami, mimo ty, které chybí. Dále 1 souprava stolních kuželek. Dále 1 vycpaný aligátor. Ukáž.
Aligátor, tady půl čtvrté stopy z Deli. Zajímavá to ozdoba každého salonu. Vhodná k zavěšení na stropě. Celý tento soubor předmětů pak bratrovi v ceně aspoň půl páta tisíce franků ocenil půjčovatel z uznalosti na pouhé tři tisíce. Hromavý do chlapa i s jeho uznalostí. To svět neviděl takovou lichvu. Ani 300 za celé to haraburdí nedostanu. A přece mu na všechno musím přistoupit. Má mě v hrsti a on to ví. Půjč mi na chvilku ten seznam, ať si to přečtu ještě jednou. Počkejte, co to znamená? To je přece náš kmotr Šimon, jak to, že mluví s vaším otcem? Že by se byl dozvěděl, kdo jsem? Čipero, nevyzvonil jsi mu to ty? Prosím vás, já... Ale teď tiše, poslechneme si je. No ano, pane. Ten mladík potřebuje ty peníze. Je na tom tak, že vám přistoupí na všechno. Jen aby je dostal. Poslyšte, kmotře Šimone. No? A opravdu si myslíte, že to není riskantní? Ale ne. Znáte jméno, rodinu a poměry svého chráněnce? No, neznám. No. Nic o něm dohromady nevím. No. Dostal jsem se k němu pouhou náhodou. Ale on vám to poví všechno sám. A jeho sluha... Ten mě ujišťoval, že budete spokojen, až ho poznáte. Vím jen, že je z velmi bohaté rodiny. Že jeho matka už nežije a že se vám zaručí, třeba písemně, že jeho otec už má taky na kahánku. No, Vida, to už je něco. Křesťanská láska k motře Šimone nám ukládá, abychom svým blížním dělali radost, když to může být. No, samo sebou. Já jsem jim, pane, neprozradil, kdo jste a kde bydlíte. Já. A můžete si s nimi promluvit hned tady, jestli chcete. Cože? No, tady je náhodou ten pán, co si od vás chce půjčit těch 15 000. Cože? Ty lotře! To ty se chceš zničit takovými výpůjčkami. To vy si chcete pomoci takovou lichvou. Co pak ti není hamba takhle vyvádět? Takhle rozhazovat mění, které tví rodičové nás rumážili po tu tváře. Co pak vám? Není hanba takhle se zostuzovat takovými obchody, takhle obětovat čest a jméno svému mamonářství, takhle zvelebovat nejsprostší praktiky, na jaké kdy lichváři připadli? Dimi sočí, dareváku, dimi sočí. Co podle vašeho je horší zločin? Draho platit za peníze, protože je potřebují? Nebo krást je lidem z kapsy a nevědět, co s nimi? Nežvaně, táhni! Jsem skoro rád, že došlo k téhle příhodičce. Musím si dát ještě lepší pozor na to, co tropí. Jdeme se, pan Čipera. Kde pak ty se tu bereš? Je, milostivá Frozína, co pak ty tu děláš? A máš na něco zaděláno s naším starým? Mám. Zařizuju mu nějakou maličkost a doufám, že mi z toho něco kápne. Od koho? Od něho? Ten by si pro krejcár dal koleno vrtat. Jsou takové služby, že každého naladí na měko. Račte odpustit, milostivá. Taková služba prostě není, abys uznalosti za ní pustil chlup. Vyloučená věc. Může se k tobě třeba rozsypat samou vlídností a přízní, ale tak se nesplete, aby sák do kapsy. Něco dát jemu tak proti srsti, že by i pozdravení radši jenom půjčoval. Co pak jsem dnešní, málo jsem se naobírala lidí. Já, panečku, vím, jak si jim dostat pod kůži. Už ne, ztratím se radši z parády. Tak co, Frozino, jak je? Je, minánku. Jo, co je? Vy ale vypadáte dobře. Vždyť vy zrovna kvetete zdraví. Kdo já? Takovou barvu jste ještě neměl, co vás znám. Vážně? No jejda, hotový mladík. Znám jich dost, co je jim 25 a jsou to starci proti vám. No vidíš to, Frozino,
a je mi dobrých 60. No a to je toho. Je to snad nějaký věk, abyste věděl, rozkvět života to je. Stojíte na prahu nejlepších mužných let. Ne, no svatá pravda, ale o nějakých 20 min by stejně neškodilo. Dejte pokoj, k čemu by vám byli. Jaký vy máte kořínek, dožijete se stovky. Myslíš? Nic si nemyslím, já to vím. Všecinko na vás tomu nasvědčuje. Je. Počkejte. Co je? Držte chvilku. Je. Tady to máte. Tuhle mezi očima. Je. Znamínko dlouhého života. Ty se vyznáš v těchto věce? Samo sebou. Ukažte ruku. Je. Matičko skákala. Co je? Tomu říkám čára života. Jak to? Na mou duši. Řekla jsem 100, je. Ale vy tu budete 120 let. Je. Vás budou muset klackem ubít. Vy ještě pochováte své děti svých dětí? No tím líp. A jak to vypadá s naší věcí? Už jste někdy viděl, abych já se do něčeho dala a ono se to nepovedlo? Jsem u nich pečená, vařená. A tak jsem už měla příležitost, abych řekla matince, jaké jste stran Mariany pojal úmysly, když jste jí zahlíd na ulici a viděl koukat z okna. No, a co ona na to? Náramně jí to těšilo. A když jsem mi ujistila, že by vám bylo moc a moc milé, kdyby se její dcera dnes večer účastnila uzavření svatební smlouvy vaší dcery, beze všeho s tím souhlasila a svěřila mi ji, abych ji k vám dovedla. Jo. Abys tomu rozuměla, musím dnes tak jako tak vystrojit večeři panu Anselmovi, tak by se to docela hodilo, kdyby se jí účastnila. Samozřejmě. Ať po obědě vykoná návštěvu u vaší dcery, tak ať si zaskočí na trh, to je její, a potom se k vám zase může vrátit na večeři. No tak pojedou spolu v mém kočáře, já jim ho počím. To jí trefíte do noty. Ne, ale poslyš, Frozino, jestli pak si s matkou taky promluvila o tom, jaké své dceři může dát věno, tak daleko ještě nejsme, abych já si bral dívku, se kterou nic nevyžením. Aspoň 12 000 ročního důchodu s ní vyženíte. 12 000? Samozřejmě. Zaprvé je od malička vedena k náramné střídmosti v jídle. Už na tom ušetříte rok co rok alespoň 3 000 franků. Jo. Krom toho si protiví jakýkoliv přepich, drahé šatstvo, šperky, nákladné zařízení, po kterých se tolik fantí jiné dívky, a to zase má dobře cenu přes 4 000 franků no, do počkej. Roka. Nad to nade všechno má přímo živelní odpor ke kartám, což u dnešních dám není zrovna pravidlem. Znám v naší čtvrti jednu, ta jenom za letošek prohrála v očku 20 000. Ale co mi do toho? Ale počítejme jen čtvrtinu. 5 000 do roka na kartách, 4 000 na šatstvu a špercích, to máme 9 000 a k tomu ty 3 000 na stravě. No není to poctivých 12 000 do roka. To je všecko moc hezké, Frozino, ale není to nic reálního. To bych musel napřed něco inkasovat. Je, minkote, vy se toho ještě navyinkasujete. Říkali mi o nějakém kraji, že tam mají nějaký majetek a že vy se přistanete jeho pánem. No, budu se muset na to ještě podívat, ale poslyš, Frozino, ještě něco mi dělá starost. Ta dívka, jak známo, je mladá a mladí si zpravidla hledí jen mladých, o jinou společnost nestojí. O, jak špatně ji znáte. To je další její zvláštnost, na kterou jsem vás ještě neupozornila. Nemůže mladík ani cítit a má slabost jenom pro starce. Kdo? Ona? Ano, ona. Měl byste jí slyšet. Na mladíka se prý nemůže ani podívat, ale když vidí krásného kmeta s velebnou bradou, já nemám... nebo bez ní, je celá pryč. A varuju vás, ne abyste se před ní dělal mladší, než jste. Prepáze. Když vám není aspoň 60, nejste pro ní mužský. A. Nejsou tomu ještě ani 4 měsíce, co z ničehož nic zrušila zastoupení, protože se ukázalo, že jejímu nastávajícímu je teprve 56. A protože si nenasadil brýle, když se chystal podepsat svatební smlouvu. Nepovídej. To je pro mě úplná novinka. Co pak je to možné, aby se ženské, když má všech 5 pohromadě, líbil mladík? Člověk musí vypadat jako vy. Já. Takhle se musí strojit, aby se do něho ženská mohla zamilovat. Líbím se ti. Jestli. Jste prostě okouzlující. Já. Jen vás vymalovat. Prosím vás, otočte se trochu. Takhle? To je profil. Lepší ani nemůže být.
Ukažte, jak chodíte. Ne, ne, ne. Tomu říkám postava. Tomu říkám tělo. A nikdy ani stopy po nějakém neduhu. Vážného mi chvála pánu bohu není nic, jen hlený mě časem trápí. To nic není, vám ta zahleněnost zrovna sluší. A když kašlete, má to svůj půvab. Poslyš, povídej, Mariana mě ještě neviděla. Ani z dálky si mě ještě nevšimla. Nevšimla, ale pořád si o vás povídáme. Načetla jsem jí vaši věrnou podobiznu a toť se ví, že jsem jí, jak se patří, vychválila každičkou vaši dobrou vlastnost. To jsi udělala dobře. Děkuju ti za to. Pane Harpagone, mám na vás prozbičku. Představte si, že asi prohraju proces, který bych jinak určitě vyhrála, protože nemám na advokáta. Pro vás by to byla maličkost, a kdybyste byl tak laskav. Já, jakou ta bude mít radost, až vás uvidí. Ta bude celá pryč. Yeah. Už jen ten hluboký dojem, co na ní udělá váš starosvětský krejzlík. No, to mě opravdu těší. Ten proces, pane Harpagone, je pro mě strašně vážná věc. Jestliže ho prohraju, jsem zničená. A kdybyste mi jen maličko pomohl, měl jste jí vidět, jak se mohla zrovna pominout blahem, když jsem jí povídala o vás. No, udělala jsi mi velkou radost, Prozino. Ani nevím, jak ti mám poděkovat. Kdybyste byl tak laskav a poskytl mi tu malou výpomoc, jak jsem vás o ní prosila. Postavilo by mě to na nohy a byla bych vám do nejdelší smrti vděčná. Zbohem, musím ještě napsat nějaké obchodní dopisy. Snažně vás prosím, pane Harpagone, udělejte mi tu laskavost. Musím běžet, volají mě. Naschledanou. Udav se a pukni, potvoro prošiva. Nedal se špína jeden neužili. Nic s ním nehne. Ale já to tak nenechám. Kdyby bylo nejhůř, ještě je tu druhá strana. Pojďte sem všichni, pojďte sem, ať vám řeknu, co kdo máte dělat a jak. Ty, Propilovci, a ty, Tresko, vy dva budete vyplachovat sklenice a nalévat. Ale jen když hosti budou mít žízeň, ne jako někteří nesyrové, co je ponoukají, když by si sami na pití ani nespomněli. Čekejte, až vás požádají, a třeba i kolikrát. A vždycky pamatujte, abyste přilili hodně vody. Máme si sundat bundy, milost pane? Ale sundejte. A pozor, ať si moc naušoupáte šaty. A co, pane, nevíte, milost pane, že máme přednici samou skvrnu od oleje do lampy? Ale nic není. A já zas mám takovou díru na zadnici, že je mi s odpuštěním vidět až... Tiše! Ano. Drž se s tím pěkně při zdi a ukazuj se hostům jen zepředu. No a ty si při servírování drž na té skvrně klobou. A je to. A už se pryč. Servírování. Ty, dcero. Ano, tatínku. Ty budeš hlídat, co se sklidí ze stolu, aby nic nepřišlo na zmar. No, a teď se hezky uprav a uvítej, jak se patří mou nastávající. Přijde tě navštívit a pak tě vezme sebou na trh, rozuměla jsi? Rozuměla, tatínku. Tak běž, ty, synáčku. Ano. Nejlaskavě na paměti, že tě jen z pouhé dobroty promíním, co jsi mi prve proved. A nekřeň se mi na ní. Já, tatínku, proč já bych se měl na ní křenit? Známe to, známe. Jak se na to koukají děti, když se jim otec znova ožení. Velmi ti doporučuji, abys k té dámě byl roztamilý a uvítal jen jak možná přívětivě. Abych vám řekl pravdu, tatínku, že by mě to těšilo, že se má stát mou macechou, to tedy ne. No. Ale že ji uvítám přívětivě a že k ní budu roztomilý, na to se můžete spolehnout. V tom vás poslechnu do puntíku. To uděláš moudře. A teď běž. Valére, pojď radit. Prosím, pane. Pojď sem, Jakube. Co pak zas, pane? Odhodlal jsem se dnes uspořádat večer hostinu. Světe zbož se, to je div. Uvaříš nám něco dobrého? Když mi dáte hodně peněz, beze všeho. Čertu, pořád jenom peníze. Nic jiného nedovedou, než že peníze. Ústavičně mají jen to jedno v hubě, peníze. Od rána do večera peníze, to je jejich peníze. Něco tak drzého, kmotře Jakube, jsem jak živ neslyšel. Já. Dobře, uvařit za moc peněz, to nic není. To je to nejlehčí na světě, to dovede každý pitomec. Ale za málo peněz uvařit hodně a dobře, to dělá kuchaře. Za málo peněz hodně a dobře? Samozřejmě. Víte co, pane správce, když jste takový chytrák, ukažte mi to a uvařte tu večeři místo mě. Budeš ticha.
Tak co potřebujeme? Kolik vás bude u stolu? 8 nebo 10, ale počítej 8, když se nají 8, nají se i 10. Samozřejmě. Tak to bychom, dejme tomu, měli 4 polévky s bohatším závarem a 5 míst před krmu. 4 polévky? Polévky račí, krotví s kapustičkou, zdravotní z jemných zelenin a kachní s bílou řetkvičkou. Nesmysl. Před krmí sekaná z kuřat, paštika z holouba v županu, risotto, smetanový klobás a lanýž. Člověče, víte, to jídla pro celé město. Pečeně. Pyramida z různých pečení na velemíse. 2 velké telecí ledviny popane. Valére, slyšíš? 3 bažanti, 3 kapouni, 1 tucet holouba, 6 perliček, 1 tucet korotví, 2 tucty křepelek, 3 tucty kvíčů. Bídáku! Chceš je přivést na mizinu? Jako dezert. Ještě nejsi ticha. Myslíš si, že milospán zve hosty, aby je zabil obžerstvím? No. Jen si přečti nějakou zdravovědu, nebo se optej lékařů, jestli je něco horšího pro lidské zdraví, než nestřímost v jídle. Svatá pravda. Pamatuj si, kmotře Jakube, ty a všichni kuchaři na světě, že tabule přetížená krmí je vražda, hotová vražda. Podle výroku jednoho starověkého mudrce člověk má jíst, aby žil, a ne žít, aby jedl. No ty. To je báječné. No to je nejkrásnější výrok, jaký jsem kdy slyšel. Člověk má žít, aby jedl, a ne jíst, aby... Počkej, tak to není. Jak jsi to řekl? Člověk má jíst, aby žil, a ne žít, aby jedl. Tak je to. Nezapomeň mi ta slova napsat. Dám si je zlatými literami vyrýt nad krvem jídelně. Nezapomenu. A co se týče večeře, jen to nechte na mě. Pamatuj, aby tam byla taková jídla, co se jich moc nesní, víš? A co hned z kraje zasytí, jako třeba hodně tučné prasečí boby se skopovým, anebo vařená sekaná, ale s pořádnou přílohou mrkve, víš? Spolehněte se na mne. A teď, mocře Jakube, ano, pane. Hleď, aby vzal do pořádku kočár a uchystal koně. Pojedeš s nimi na trh. S našimi koňmi, milost pane. Jak pak chcete, aby utáhli kočár, když se hlady sotva vlečou? No, kmotr Jakub dělá citlivého. A pan správce Valér důležitého. Tiše! Já tyhle lichometníky ani cítit nemůžu. Já to dobře vidím, že všechno, co dělá, to věčné odměřování chleba a vína a dříví a soli a svíček, že to všechno dělá jen proto, aby se vám zalichotil. Z kůže bych vyletěl, když na to koukám a je mi to líto, když pořád musím poslouchat, co se o vás říká, pane. No a mohl bys mi říct, co se o mě říká? To mohl, milost pane, kdybych věděl, že se proto na mě nebudete zlobit. Ale vůbec ne, naopak, uděláš mi radost. Bude mi to moc a moc milé, když se dozvím, jak se o mě mluví. Tak když to, mermo moci, chcete vědět, řeknu vám to rovnou. No. Ať člověk přijde, kam přijde, všude si z nás střílejí, že sloužíme u vás. Všude jsou bez sebe rozkoší, když vás můžou drbat a vymýšlet si o vás historky, jaký jste škrob. Jeden povídá, a vy se budete zlobit. Jen povídej. Jeden povídá, že si dáváte tisknout zvláštní kalendář, kde postní dny jsou značeny 2x, abyste čeláce mohl 2x utrhovat na stravu. Co? Druhý zas, že se služebnictvem vždycky chytíte před Ježíškem, nebo když jde od vás, abyste měl důvod nic mu nedat. No. Třetí vypravuje, jak jste žaloval o náhradu škody sousedovi skočku, že vám sežrala kostočunky. Jste vykřičený po celém městě a kde komu prosmích. A jináč vám neřeknou, než ten špína, ten krkoun vyzřídu, chce pijavice. Pitome spadou darebákanosti. Tak se mi všechno zdá, že se vám upřímnost nějak nevyplatila. Možně, do toho vám nic není, vy jeden přivandrovali náfuko. A dejte si na mě pozor, vy lichometníku. Mně je vám divně, paní Frozino. Nejspíše strachy z toho seznámení. Ale proč pak, děvelko? Čeho byste se bála? Co pak si to neumíte představit? Jak je člověku, když ho vedou k šibenici? To já taky vím, že jsou příjemnější způsoby smrti než pan Harpagon. A vidím vám na očích, že si pořád ještě trochu myslíte na toho mladého blondiáka, co jste mi o něm povídal. To víte, že myslím. A víte už aspoň, kdo to je? Kdo to je, nevím. Ale vím, že je to člověk k pomilování.
A že hlavně kvůli němu mám takovou hrůzu z toho manžela, co mi dávají. Můj ty božínku, všichni tihle blondáčkové jsou k pomilování a taky na to dost hřeší, ale jsou chudí jako myši. Proto je pro vás stokrát lepší vzít si staršího a mít z toho peníze. Toť se ví, v něčem si tak docela nepřijdete na své jako s mladým, ale vždy to není navždycky. Umře, co nevidět, a pak věřte mi, budete si moci dopřát onačejšího, co vám všechno vynahradí. Je to divné, Frozino, když člověk pro své štěstí musí čekat na ničí smrt. Dejte pokoj. Berete si ho přece jen pod tou podmínkou, že vás co nejdřív udělá vdovou. Výslovně si to dejte do smlouvy. To by byl vrchol nestydatosti, aby vám neumřel do 3 měsíců. Ale tady ho máte v celé kráse. Pane Bože, ten vypadá. Odpusťte, má krasotinko, že vás vítám s brýlemi na nose. Jsem si dobře vědom toho, že vaše půvaby jsou dost zjevné, aby je člověk postřehoval i bez brýlí. Frozino, mlčí jako zařezaná a nevypadá zrovna, jako by byla moc nadšená tím, že mě vidí. To je tím, že se ještě nevzpamatovala. A pak taková dívenka se přece stydí dát hned na poprvé najevo, jak je jí u srdce. To je pravda. Tuhle jde dcera mé sladké poupátko, aby vám složila svou poklonu. Odpusťte, slečno, že k vám přicházím teprve dnes. Naopak, slečno, já jsem vás měla navštívit první. Jak vidíte, je už velká. Čím horší bejlí, tím víc to roste. A tohle je syn. Taky se vám jde poklonit. Frozino, to je on? Tomu říkám náhodička. Slečno, je mi upřímným potěšením, že mám tu čest vás uvítat v našem domě. Ale přece nemohu tvrdit, že bych byl nadšen, kdybyste pojala úmysl stát se mou macechou. Přiznám se vám bez mučení, že by mi to oslovení nešlo z krku a že vám ten titul s vaším dovolením nijak nepřeju. Snad se to někomu zdá surové, že vám to říkám, ale vy, tím jsem si jist, má slova přijmete, jak jsou míněna. Nemůžete se mi divit, že proti tomuto sňatku mám své námitky. A prominete mi, když vám to před otcem řeknu, že kdyby bylo na mě, nikdy by k němu nedošlo. To je ale drzost takhle ji uvítat. A já vám mohu dát jen jedinou odpověď. Se mnou je to zrovna tak. A jestliže vám se nechce mít mne za macechu, já mám stejnou nechuť mít vás za syna. Jen se prosím vás nedomnívejte, že já jsem si usmyslela vás takhle trápit. Ani za nic se vám nechci znelíbit. A jestliže mě k tomu nedonutí okolnosti, proti kterým bych byla bezmocná, to mi věřte. Nepřivolím k sňatku, který by vás mohl zarmoutit. Omlouvám se vám za syna, má krasotinko. Je to drzý kluk a hloupý k tomu a neví ještě, co povídá. Ujišťuji vás, že mě jeho slova nepohoršila. Naopak, udělal mi velikou radost, že mi tak nepokrytě vyjevil, co ke mně cítí. Takové vyznání z jeho úst je mi jen milé. Jste příliš laskavá. Snad časem přijde k rozumu. Snad na mě nechcete, abych zapřel své srdce. Neráčil bys laskavě změnit to? Když tedy mermo mocí chcete, aby změnil tón, otče, dovolte, slečno, abych mluvil jménem otcovým a vyznal vám, že jsem jak živ neviděl nic tak rozkošného, jako jste vy. Že si nedovedu představit větší štěstí, než zalíbit se vám. A že být vaším manželem se mi jeví údělem slavnějším a blaženějším, než být císařem světa. Ano, slečno, štěstí mít vás je podle mého nejúžasnější ze všech blaženství. A k němu upínám všechno své snažení. Pomalu, synku, pomalu! Vždyť tuhle poklonu skládám, slečně, vaším jménem. Snad mám sám jazyk, abych se vyjádřil. A nepotřebuju, aby ty jsi dělal advokáta. A jen nezapřahají. Pravda, pojedeme raději rovnou na trh, abychom se tím dřív vrátili a mohli se pak věnovat jenom vám. Odpusťte, krasotínko, že jsem se nepostaral, aby vám před výjížďkou podali nějaké občerstvení. Myslel jsem na to, tatínku, a dal jsem přinést několik mis mandarinek, citronů, cukru a jiných sladkostí. Objednal jsem to všechno na váš účet. Vere. Váš syn se zbláznil. Zdá se vám, tatínku, že toho bude málo? Slečna vám to laskavě promine. To nemuselo být. Milost, pane, koně nemají podkoví. Tak ať je jako podvede i hned podkováři. A než je okovají, budu za vás, tatínku, dělat hostitele. Ano, doprovodím slečnu na zahradu, kde je připraveno občerstvení. Valere,
Prosím tě, zachraň z toho jídla, co se dá, ať to můžeme vrátit kupci zpátky. Spolehněte se na mne. Lump! Vlastního otce by přived na mizinu. Tady na zahradě to bude mnohem příhodnější. Tady nikdo nepase po každém našem slově. Bratr se mi svěřil, slečno Mariano, jak vás má z duše rád. Vím až příliš dobře, co člověk zkusí, když je na tom jako vy. Není to malá útěcha, když člověk vidí, že je při něm bytost, jako jste vy. Jste vy ale párek smolařů, že jste mi neřekli dřív, jak to s vámi je. Byla bych vás ušetřila těhle trampot. Jak jste se rozhodla, krásná Mariano? Což pak já se mohu nějak rozhodovat. Vžijte se do mého postavení. Maminka mě od malička zahrnuje nejněžnější péčí a já bych se nikdy neodhodlala způsobit jí zármutek. K ní se mějte, jí si nakloňte a bude-li záležet jen na tom, abych já se vyslovila pro vás, ráda se přiznám ke všemu, co pro vás cítím. Frozinečko, vy nám nepůjdete na ruku. Jej, Danánku, to je zas otázka. Jestli, přece mě znáte, jaká jsem od přírody dobračka. Vymyslete si něco, abyste napravila, co jste spískala. To se řekne. Tak si myslím, když pan Harpagon dostane košem, že bude mít vztek a že asi sotva bude v náladě, aby přivolil k vašemu sňatku. Mělo by se to raději narafičit tak, aby ho na vás přišla chuť a on sám vám dal kvinde. No, to máte pravdu. Ale jak to dokázat? V tom je ten čert. Počkejte. Kdybychom našli ženskou, nezrovna nejmladší, fortelnou, tak asi jako já, trošku herečku, aby dovedla zahrát vznešenou dámu, to by v tom byl čert, aby by váš otec neuvěřil, že je do něho poblázněná a že nemá jiné touhy, než stát se jeho manželkou a dát mu připsat všechen svůj majetek. To se ví, vy se mu líbíte, ale peníze ještě o kapánek víc. A když nám jednou sedne nalep a dá souhlas k vašemu sňatku, ať si potom dělá, co umí, až přijde na to, jak je to s tisíci naší markraběnky. Když to dokážete, buďte ujištěna, paní Frozino, nebude to vaše škoda. A my, líbezná Mariano, začneme tím, že si nakloníme vaši paní matku. Udělám, co bude v mých silách. Ouha, syn své nastávající mateše líbá ruku a nastávající matecha se moc nebrání. V tom něco věří, čert jim věř. Tatínek. Kočár čeká. Můžete jet, jestli chcete. Když nemůžete vy, tatínku, doprovodím dámy já. Ne. Zůstaneš tady. Však se dámy projedou i bez tebe. Něco ti chci. Naschledanou, mé dámy. Poslyš, macecha, ne macecha. Jak se ti ta dívka líbí? Tak. To je všechno? No, abych vám pravdu řekl, dost mě zklamala. Ano, chováním to je vyložená koketa. O postavu má všelijakou. O kráse tu těžko mluvit a o duchu, jak by smet. Nemyslete si, tatínko, že vám ji chci rozmluvit? No ne, macecha je macecha. A tahle mi bude stejně milá nebo nemilá, jako každá jiná. Ale říkal jsi jí přece... Řekl jsem jí pár zdvořilůstek vaším jménem, ale čistě kvůli vám. Tak se ti ani moc nezamlouvá. Mně? No ne, ani trošku. Škoda. Když jsem ji tak viděl, napadlo mě, že už přece jen mám léta a dostal jsem strach z lidských řečí, jestli beru takovou mladou. No byl bych jí dal tobě, ale... kdyby ti nebyla tak protivná. Mně? Ano, tobě. Poslyšte, tatínku, něco vám řeknu. Tedy podle mého vkusu sice zrovna moc není, to ne. Ale abych vám udělal radost, vzal bych si ji popřípadě, kdybyste si to vypřál. Ne, manželství bez lásky nemůže být šťastné. To se, tatínku, třeba dostaví dodatečně. Ano, však se říká, že láska je často plodem manželství. Kdyby k ní měl aspoň trochu sympatie, řekl bych, s pánem Bohem vezmi si místo mě. Ano. Ale když tomu tak není, ale vrátím se k svému původnímu záměru, tatínku, a vezmu si sám, no. Já vám to tedy, tatínku, povím. Musím vám nalít čistého vína. Pravda je, že ji miluji od toho dne, kdy jsem ji prvně spatřil na procházce. A byl jsi už někdy u nich? Ano, byl, tatínku. Jen jednou nebo víckrát?
Na to, jak ji krátko znám, dost často. A dobře tě přijali? No, velmi dobře, třeba nevěděli, kdo jsem, proto byla Maria naprvé tak překvapena. A vyznal jsi jí svou lásku a že si ji chceš vzít? No, samozřejmě, i její matce jsem to letmo naznačil. A ona vyslechla tvou nabídku? Ano, vyslechla, dokonce velmi zdvořile. A dcera obětuje tvou lásku? Smím-li věřit tomu, co dává najevo, mám skoro proč se domnívat, že jí nejsem protivný? No, to jsem rád, že jsem tomu přišel na kloub. To jsem chtěl vědět. A víš ty co, milý synu? Ano? Já ti to povím. Ano, tatínku? Pustíš laskavě tuhle lásku z hlavy a vezmeš si co nejdřív a bez reptání tu, kterou já ti určím. A tak vy na mne, tak... Dobře, tatínku, dobře. Když už to došlo tak daleko, prohlašuju slavnostně, že mě ani nenapadne, abych se lásky k Mariáně vzdal. A jestliže vy máte pro sebe souhlas její matky, tak já si najdu jiné spojence, kteří budou bojovat za mne. Nejsem já tvůj otec, nejsi mi povinován synovskou úctou. V těchto věcech synové nejsou povinováni dávat otcům přednost. A láska nezná bratra. Však já tě naučím vážit si svého otce. Hůl, ho nemenejte hůl. Nebuďte směšný. Taková nestydatost. Takhle se mluví s vlastním otcem? Vyženu tě z domu. Vyžeňte. Zřeknu se tě. Bude mi potěšením. Vyděním tě. Dělejte si, co chcete. To je dobře, pane Kleante, že vás vidím. Pojďte se mnou honem. Co se stalo? Pojďte se mnou, vám povídám. Vyvázli jsme. Jak to? Tady to mám. To je ono, to jste potřeboval. Co? Od rána po tom pasu. Na zahradě. Co je to? Kasička vašeho otce. Vyfouk se mu jí. Jak se ti to povedlo? Všechno vám povím, ale teď... Zachraň se, kdo můžeš, už ho slyším křičet. Chyťte zloděje! Chyťte zloděje! Chyťte zloděje! Chyťte vrá! Stráž! Pane Bože, na nevím, je po mně. Zavěli mě. Podrezali mě, ukradli mi moje peníze. Kdo to mohl být? Kam se propad? Kde se skrývá? Kam se vrtnout, aby ho našel? Kam běžet? Kam neběžet? Není tamhle? Nebo tady? Ve sklepě. Do sklepa. Rychle do sklepa. Do sklepa. Tam. Kdo je to? Kdo je to? Stůj! Vrať mi mé peníze, padouchu. Vrať mi mé... Už jsem z toho celý tumpachový. Už ani nevím, kdo jsem, kde jsem, co jsem. Ani co dělám. Peníze. Penízky. Vy moji zlatí drahouškové. Vzali mi vás. Jste pryč. A pryč je má opora. Má útěcha. Má radost. Pro mě už je všemu konec. Nemám už, co bych na světě pohledával. Bez vás nemohu žít. Ne, bez vás nemohu žít. To je hotová věc. Prostě nemohu. Umírám. Jsem neboštík. Jsem pod drnem. Pak se nenajde někdo, kdo by mě vzkřísil? Kdo by mi vrátil mé drahé peníze? Nebo aspoň mě řekl, kdo mi je vzal? Cože? Říkal jste něco? Nic. Nikdo ani muk. Ať to byl, kdo byl, kdo mi je vzal? Moc a moc dobře si to vyčíhal, zrovna když jsem se domlouval s tím svým nezdarou. Zůru, pryč! Přivedu policii a celou domácnost dám zít na skřipec. Služky, sluhy, syna, dceru a sebe taky. Ať se podívám, na koho se podívám. Není tu človíčka, abych ho neměl v podezření. A v jednom každém z nich vidím to, co mi okrad. Cože? O čem se si tam povídali? O tom zloději? Pro váživého.
kdybyste se něco o něm dověděli. Na kolenou vás prosím, řekněte mi to. Neskrývá se mezi vámi? Všecko se to kouká po mně. A směje se mi. Všichni v tom máte prsty. Pro tom důru. Pro komisaře, pro drávy, pro soudce, mučidla, šibenice, katovy holomty. Všecky vás dám oběsit. A jestli se neskledám se svými penězi, oběsím se potom sám. Pane komisaři, radil bych... Jen to nechte na mě. Vyznám se, chvála pánu bohu, tak trochu ve svém řemesle. Kdybych měl tolik tisíc, kolik zlodějů jsem už přivedl na šibenici, docela by mi to stačilo. Radil bych policii, aby se v svém nejvlastnějším zájmu co nejhorlivěji ujala vyšetření téhle krádeže. A jestliže mi nepomůže k mým penězům, budu se hojit na ní a dám zatknout policii. Nejdřív si musíme zjistit skutkovou podstatu. Říkáte, že v té skřínce bylo... Rovných 30 000 dobře počítaných. 30 000. Pište, písaři, pozoruhodná to krádež. Je to zločin. Tak nade všechno pomyšlení zvlčili, že žádný trest za něj není dost strašný. A jestliže zůstane nepomstěn, nic na světě už není svatého. Koho z krádeže podezíráte? Kde koho? Žádám vás, abyste zatkl celé město i z okolí. To by byla chyba, věřte mi. Nesmíme pachatele poplašit. Musíme se nejprve snažit, abychom měli v ruce nějaké důkazy, než s veškerou přísností zákona zakročíme za účelem retribuce vám odcizených částek. Milost, pane, já, tak už je opařený ve vařící vodě a teď ho na chvíli pověsíme. Koho? Toho člověka, co mě okrát? Ale ne, to podsvinče, co mi pan správce zrovna poslal a co vám upeču, jak z toho ještě nejet. O to teď nejde. Vidíš toho pána? Tomu teď odpovíš na jinačí otázky. Nic se nelekejte, milí příteli. Pán je tu taky na večeři? Ne. Jde o jedinou věc. Abyste si nenechal nic pro sebe, co víte a znáte. To račte být zcela bez starosti. Co vím a znám, to se dnes večer dovíte do puntíku. A že si u nás pochutnáte, za to vám ručím. To, co ví v mezích možností. Ty tu přejeden. Tady jde o něco jiného, než o pitomou večeři. Chci vědět, co víš o penězích, které mi ukradli. On vám někdo ukrad peníze? Ukrad, ty čertova počívko. A postarám se, aby svisel, jestli mě v tu chvíli nevrátíš. Ale pro boha přece mu tak nenadávejte. Na čele mu vidím, že to je pořádný člověk. Kamaráde, když nám všechno pěkně vyklopíte, nikdo vám v lásku neskřiví a váš pán se vám naopak ještě náležitě odmění. Co mám, jsem blázen? Ukradli mu dnes nějaké peníze a jde o to, jestli o tom snad něco neví. Když vám tedy mám říct, jak to je, tak si myslím, že to udělal drahoušek váš pan správce. Co? Valér? No? To je malér. A proč si to myslíš? No, myslím si to... Protože si to myslím, no. A protože je to lichometník. Ale musíte nám říct, jaké máte indicie. Co to je? No, viděl ho snad obcházet kolem toho místa, kde jsem ty peníze měl? To je ono. Viděl. A kde jste je měl? Na zahradě. No, budeď, viděl jsem ho obejdovat po zahradě. A v čem ty peníze byly? V kasetě. Tady to máte. Viděl jsem ho s kasetou. Je. A jaká pak je ta kaseta? Hned uvidíme, jestli je to ta moje. No, je to kaseta taková, abych tak řekl, tak trošku jako na způsob kazety. Kapánek nám ji popište, ať víme, jestli je to ona. Je to taková velikánská kazeta? Ale ta, co mi ukradl, je malička. Jo, když to berete takhle, tak je malička. Řekl jsem, že je velká jen kvůli tomu, co je v ní. A jakou má barvu? Barvu má takovou divnou. Jak pak se tomu honem říká? No. Že je vlastně taková červená. Není, je šedá. No právě, taková šedá a dočervená. To jsem měl právě na jazyku. Není nejmenší pochyby. Je to ona. Je to ona. Pište,
pane komisaři, zapište tu jeho výpověď. Potom někomu věřte, na nikoho nemůžete přísahat. Tady zrovna jde. A neříkejte mu, že to máte ode mě. Přistup. Ano, pane. Pojď sem a přiznej se k nejčernějšímu zločinu, k nejpříšernějšímu úkladu, jaký kdy byl spáchán. O jakém zločinu to mluvíte? Jako bys to nevěděl, ale darmo se přetvařuješ. Takhle ty mi oplácíš mou dobrotu. Tak ty ses ke mně vetřel schválně, abys mi zahrál takovýhle kousek. Když bez tak už všechno víte, pane, nebudu se vykrucovat a přiznám se vám bez mučení. No tohle, já bych se byl strefil. Měl jsem dávno úmysl promluvit se s vámi o tom a čekal jsem jen na příznivou chvíli. Ale nestalo se nic, co bych nemohl snadno napravit. No to bych si vyprosil. Řekni mi, prosím tě, jak tě to vůbec mohlo napadnout. Vnuklo mi to božstvo, které zároveň omlouvá, k čemu nás navádí. Láska. Láska? Láska. Láska k mým zleťákům. Nikoli, pane. Nebyly to vaše peníze, co mě svedlo a oslnilo. A přísahám, že si ze všeho, co máte, nežádám pranic. Jen ponecháte-li mi můj poklad. To tak? Však já s tebou zatočím, ty pobudu vypráskaný. Policie už mi dopomůže k mému právu. Se mnou si dělejte, co vám libo. Ale věřte mi aspoň, že vaše dcera naprosto za nic nemůže. No to bych prosil. To by tak ještě scházelo, aby dcera měla prsty v takovémhle zločinu. Ale teď chci zpátky své. Kam jsi ji dal? Kam jsi mi ji unesl? Unesl? Já? Ale vždyť jsem ji neunesl. Je pořád ještě ve vašem domě. Má ty nejdražší kasičko. Tak ona není z domu. Není, pane. A poslyš, nedotkl ses mi. Já a dotknout se jí? Na to je příliš cudná a bezúhona. Její dívčí stud, pane. Jaký dívčí stud? No vaší slečny dcery. Teprve včera se konečně rozhodla zasnoubit se se mnou. Co? Má dcera se s tebou zasnoubila? Zasnoubila, jako já s ní. Pane Bože na nebi, ještě jedna pohroma. Pište, pane komisaři, všechno to zapište. Neštěstí na neštěstí. Jedno horší než druhé. Pane komisaři, konejte svou povinnost a zatkněte mi ho jako lupiče a smůdce. Tak, jako lupiče a smůdce. Ta jména mi nepatří. Až se dovíte, kdo jsem. A Eliško, pojď a řekni otci. A ty spustlice, ty dcero nehodná takového otce, jako jsem já. S prostým zlodějem si necháš poplit hlavu a za mými zády se s ním zasnoubíš. Ale spletli se oba dva. Ach, tatínku, snažně vás prosím, buďte aspoň trochu lidský. On to byl, kdo mě tehdy zachránil před utonutím a kterému děkujete za život své dcery. Přesky, presky, to je toho. Měl tě radši nechat utopit. Tatínku, zapřísahám vás vaší láskou ke mně. Ne. Už ani muk. Nech spravedlnost koná své. To koukáte, pane lichometníku, co? Co pak, pane Harpagone? Co pak se vám stalo, že se tak rozčilujete? Pane Anselme, jak mě tu vidíte, jsem ten nejnešťastnější člověk na světě. Trápení na trápení, nemravnost na nemravnost. A s tou smlouvou, co jste jí přišel podepsat, je to teď taky pošpatněle. Jsem obětí vražedných úkladů o můj majetek a o mou čest. Tady stojí ten had, ten zločinec, co se vetřel do mého domu jako služebník, aby mi ukradl peníze a zneuctil dceru. Co sem pořád pletete nějaké peníze? Kdo pak vám o ně stojí? Dali si prosím slovo, že se vezmou. Tahle urážka se týká taky vás, vaše blahorodí, a měl byste se tedy připojit k řízení proti němu a hradit útraty soudního stíhání, aby se mu pomstil za tu opovážlivost. Nechci si nikoho brát násilím a nečiním si nejmenší nárok na srdce, které se už zadalo. Tuhle pan komisař, sám mi to řekl, je kovaný odborník a neopomene nic, co patří k řádnému výkonu jeho úřadu. Jen mi ho prosím vás, jak se patří, obžalujte. A udělejte to hodně hrdelní, pane komisaři. Nechápu, jak chcete z mé lásky k vaší dceři udělat zločin. A jestliže si myslíte, že bych mohl být odsouzen za naše tajné zasnoubení, upozorňuji vás, že postačí, abych řekl, kdo jsem. A vy sám první. Známe to, známe. S takovými povídačkami si na mě nechoď. Dneska se to všude jen hemží. Takovými šejíři, co těží z toho, že je nikdo nezná. A co si poslouží prvním slavným jménem, které se jim namane. Nemám ve zvyku ani zapotřebí, abych se zdobil cizím peřím. Celá Neapol vám dosvědčí, z jakého jsem rodu. Opatrně, mladíku. Dejte si pozor, co nám chcete namluvit. Říkáte to před člověkem, který svou Neapol náhodou zná.
A jako nic by vás usvědčil, kdybyste si snad chtěl vymýšlet nějaké historky. Nebojím se ani čerta. A jestliže vy, pane, znáte Neapol, víte jistě, kdo to byl hrabě Tomáš Dalbirsi? Co? No ovšem, že to vím. A tak si myslím, že ho asi sotva kdo znal důvěrněji, než právě já. Jsem jeho syn. Vy si troufáte tvrdit, že jste synem hraběte Tomáše Dalbirsi? A jsem hotov obhájit proti komukoli, že to je pravda. Tak to je neslýchaná smělost. Tak abyste věděl, je tomu víc než 16 let, co muž, o kterém nám tu povídáte, i se ženou a s dětmi zahynul na moři, když s nimi po převratu v Neapoli jako mnoho šlechticů odešel do vyhnanství. Ale teď, abyste věděl zase vy, jeho syn, kterému tehdy bylo 7 let, a jeden sluha byli po ztroskotání zachráněni španělskou lodí. A tento zachráněný syn je ten, který tu s vámi mluví. Kapitán oné lodi dojat mým osudem si mě oblíbil a dal mě vychovat jako vlastního. Nedávno jsem se dozvěděl, že můj otec není mrtev, jak jsem se vždycky domníval. Vydal jsem se do tohoto města, abych tady po něm pátral. A náhoda, nebo spíše sama prozřetelnost tomu chtěla, že jsem spatřil spanilou slečnu Elišku. Stal jsem se rázem otrokem její krásy. Ale kdo nám dosvědčí, že to není pouhá smyšlenka? Ten španělský kapitán. Rubínový pečetní prsten, který patříval mému otci. Náramek z achátů, který mi matka dala na zápěstí. A konečně starý Pedro, ten starý služebník, který se se mnou zachránil při ztroskotání. Ach bože, líp než do jiný vám dosvědčím já, že nás ani trochu neklamete. Z toho, co jste nám tu řekl, je jasné, že jste můj bratr. Vy, že jste má sestra? Jsem. Srdce se mi otevřelo v těle, sotva jste ústa otevřel. Nebesa při tom ztroskotání nedala zahynout ani nám, ale nepodařilo se nám dovědět se cokoliv o našem otci. Pane bože na nebi, pojďte děti, obejměte mě. Vy jste náš otec. Ano, jsem hrabě Tomáš Dalbirsi. Nepovažoval jsem návrat do Neapole za bezpečný, ale podařilo se mi prodat svůj neapolský majetek a usadil jsem se tady pod jménem Anselm. On je váš syn? Ano, můj syn. Tak podám žalobu na vás. Musíte mi zaplatit těch 30 tisíc, co mi je ukrad. Onže vám je ukrad? Váš pan syn. Kdo to říká? Tohle Jakub. Tak ty o mně říkáš takovéhle věci? Kdo pak já? Přece vidíte, že nic neříkám. Ale řek to. Pan komisař zapsal jeho výpověď. Co pak si opravdu myslíte, že bych byl schopen takové špatnosti? Schopen, neschopen, myslím, nemyslím. Chci zpátky svoje peníze. Kleante, dobře, že jdeš. Vina je jasná. Už se netrapte, tatínku, a nikoho neobviňujte. Vypátral jsem, jak je to s vašimi penězi. Cože? Ano, a přišel jsem vám oznámit, že je dostanete nazpět, jakmile přivolíte k mému sňatku s Marianou. Kde jsou? Buďte bez starosti. Ručím vám za to, že jsou bezpečně uloženy. A vůbec všechno závisí jen na mě. Rozhodněte se, máte na vybranou. Buď mi dáte Marianu. A čertí vem. Nebo přijdete o svou kasičku. Nezal z ní nikdo nic. Ani to nejmenší. Tak si to rozmyslete. Ale vy ještě nevíte, že mi nebesa vrátila nejen bratra, kterého vidíte zde, nýbrž taky otce, kterého teď musíte požádat o mou ruku. Jistě chápete, pane Harpagone, že mladá dívka dává přednost synovi před otcem. Tak jen bez zbytečných řečí přivolte k obojí svatbě tak jako já. Napřed chci vidět svou kasičku. Uvidíte ji v pořádku. Můj sluha Čipera ji hlídá. Ale já nemám peníze, abych svým dětem dal výbavu a ještě věno. Z toho si nic nedělejte. Já jich mám pro ně dost. A zavážete se hradit všechna vydání spojená s oběma svatbami? S radostí. Stačí vám to? No jakž takž. Ale dáte mi na svatbu ušít nové šaty. Platí, platí. Ale teď se už konečně pojďme radovat ze štěstí, kterého nám tento den tak štědře nadělil. Počkat, pánové, počkat. Jen žádný spěch. Kdo pak mi zaplatí můj úřední výkon? Teď už se obejdeme bez něj, pane komisaři. To vím, ale ani kuře darmo nehrabe. Tak si místo poplatků vezměte tady Jakuba, chlapa, a dejte si ho oběsit. Joj. Teď už na mou duši nevím, co mám dělat, abych se jim zachoval. Když jim člověk říká pravdu, je byt, a když si trochu záže, chtějí ho dát oběsit. Tak si myslím, pane Harpagone, že byste mu to snad měl odpustit. A zaplatíte komisaři? Zaplatím. Ale teď honem poběžíme k mamince, ať se raduje s námi. A jak své nejmilejší
kasičce. Poslouchali jste Molierovu komedii La Comec. Přeložil E.A. Saudek, pro rozhlas upravil Dalibor Chalupa. Účinkovali národní umělec Stanislav Neumann, Vladimír Brabec, Jana Drbohlavová, Josef Zíma, Eva Klepáčová, zasloužilý umělec Felix Lebré, Stella Zázvorková, zasloužilý umělec Josef Bejvl, Miloš Zavřel, Jaroslav Kepka, Oldřich Dědek, Jiří Koutný a Eduard Dubský. Technická spolupráce Libuše Strnadová a Pavla Vodrášková, asistent režie Petr Mesány. Improvizace na čembalo doktor Vladimír Truc. Režie Jiří Roll.